tma. Všude kolem ticho a klid, v loterii nebeský. Pak vyhráli jsme tenhle trip. Tu letenku vzácnu a palubní lístek do třídy poslední. Jsme ale rádi, že letíme s váma, snad to dlouho poletí. Nechceme všechno vážně brát a pak být věčně nasraný. Nikdo z nás nemá manuál na žádný nouzový přistání. Nechceme všechno vážně brát, i když se známa toky mácí. Občas je nějakej propadák, kde je to pod vlivem turbulencí. Předtím byla jen tma, teď máme šanci jedinou. Bejt tady a teď s váma a doletět až na konečnou.